Statek Pohádka je samota v šumavském podhůří na území obce Čachrov. Usedlost Christelhof patřila od 16. století německé rodině Pangerlových. Tehdy zde stály 3 statky, z nichž se dochoval pouze jeden. K místu se váže pověst, že Christelhof i s majiteli před svou smrtí proklela žena, která byla obviněna z čarodějnictví a zlinčována. Lidé ji vinili za to, že způsobila požár nedalekého Strášova. Když 12. května 1828 lehly 2/3 města popelem. Od této události měly rodinu postihnout těžké časy. Jeden ze synů Pangerlových byl na pohádce zastřelen, krátce po návratu z fronty na konci druhé světové války. Rodina Panglerových zde žila až do roku 1947. Poté byli v rámci Benešových dekretů z pohádky vyhnáni. Následně se na statku vystřídalo několik nájemníků, ale nikdo zde příliš dlouho nevydržel. Údajně zde lidé měli noční můry. Jednu rodinu stihl tragický konec, když žena v pomatení smyslů utekla z usedlosti spolu s dětmi do lesa a její muž se oběsil přímo v domě. Další nájemnice se prý rychle odstěhovala kvůli zlým předtuchám a nočním můrám, které se jí zdály a nedali jí spát. O místě se tradují různé lidové pověsti, například o tom, že kdo v pohádce přespí přes půlnoc, tak do roka zemře. Posledním, kdo statek obýval, byl Ivan Roubal, který si samotu bez elektřiny pronajal v roce 1991. Měl v plánu zde chovat jeleny, na což nezískal povolení. Proto zde začal chovat vietnamská prasata, drůbež a 2 malé koníky. Roubal byl později obviněn ze spáchání 5 vražd a další trestné činnosti a odsouzen k odnětí svobody na doživotí. Některé vraždy měl spáchat přímo na pohádce, ale stopy včetně těl se zde nikdy nenašly. Roubal se měl přiznat svému synovi, že své oběti vylákal na pohádku, kde je usmrtil a jejich těla dal sežrat svým prasatům. Roubalův syn to ovšem před soudem popřel. Řada lidí také uvedla, že při návštěvě statku jim selhávají mobilní telefony nebo se jim vybíjí baterie v hodinkách. V minulosti se jí přesto našla řada dobrodruhů, kteří se rozhodli ve statku přenocovat. Statek je dlouhodobě opuštěný a zanedbaný. V roce 2010 se kdosi pokusil statek podpálit, snad aby tak odsud negativní energie navždy zmizela. Torzo domu však na místě stojí nadále a možná tam někde pobývá i duch samotného Ivana Roubala, který zemřel v roce 2015 jakožto doživotně odsouzený ve věznici Karviné.